Děti z Otrokovic ukládali u přístaviště broučky k zimnímu spánku. Městská galerie hostí výstavu k výročí založení Československa. A radnice chystá rekonstrukci dětského hřiště za společenským domem. Dobrý den. Po dvojitých podzimních volbách vás opět vítám u sledování zpravodajství televize Otrokovice. A přestože je podzim v plném proudu, poslední sluneční paprsky babího léta ještě prozářily jednu z tradičních akcí Domu dětí a mládeže Sluníčko – uspávání broučků. Že osmiročník uspávání broučků měl zase slunečný, takže jsme byli velice rádi. Byla velká účast dětí i dospělých a děti měly možnost zase uspat broučky, takže plnili různé úkoly. V jejich tvářích jsme viděli opravdu úsměv a radost, protože se jim dařily všechny úkoly splnit. Po trase se děti učí zatloukat hřebíky a jako poslední stanoviště byla výroba broučka, kterého si potom přišli uspat do postýlky připravené. Jako doprovodný program jsme měli lanové aktivity, jízdu na ponících, různé pohybové aktivity pro děti a samozřejmě úplně taková nejlepší je broučková polívka, na kterou si děti chodí, a broučku v čaj. Čekala je taky výtvarná dílnička, kde si vyrobili lampičky na cestu domů. V charitě svaté Anežky budou mít klienti o jednu radost navíc.
Vedení instituce se rozhodlo přebudovat tamní zahradu a přizpůsobit ji potřebám seniorů. K tomu pomohla charitě i finanční dotace. Jedná se o dotace od drobných dárců a pak z grantu pomáháme regionům od ČSOB a vlastně z těchto dotací budeme opravovat zahradu tak, aby byla více pro naše seniory tady z charitního domova. Chceme zvětšit dlažbu, aby se lidé dostali více po zahradě, nová výsadba, i zelenina, aby se mohla pěstovat, keříky jako rybíz, angrešty a podobně, aby tam lidé vlastně mohli více trávit volný čas a zazpomínali na to, že spousta z nich měla dříve zahrádku, tak aby mohli zase jakoby pěstovat ty plodiny, co byli zvyklí z domu. Plánujete po vzoru otrokovického senioru zřídit i takzvané vyvýšené zahrádky? Ano, ale není to jakoby přímo po vzoru senioru, ale takový je prostě současný trend. Další z akcí ke stému výročí založení samostatného Československa se uskutečnila v Městské galerii Otrokovice. Výstavu s názvem Život na přelomu epoch připravil klub Přátel historie Otrokovic a ta je ke zhlédnutí až do 11. listopadu. Ach, synku, synku, do malíští tatíček se ptá. Toto je naše nová výstava s názvem Život na přelomu epoch, která vznikla ke stému výročí vzniku samostatné československé státnosti. Autoři této výstavy jsem já a paní Hradilová. Ta výstava je pojata především jako zmapování života obyčejného člověka v roce 1918, to znamená v době, kdy končila první světová válka a kdy vznikla naše republika. A je pojatá hlavně očima normálních lidí, tak jak ji zachytili učitelé v místních otrokovických školních kronikách. My budeme teďka kolem 28. října určitě slyšet mnohé projevy, mnohé akce se budou konat, všude se bude oslavovat vznik Československa, budou se citovat různé velké osobnosti a budou se říkat velké státnické řeči. Ale nás při přípravě této výstavy skutečně zajímal především ten obyčejný člověk, jak to ti lidé v tom zázemí, nejenom na těch frontách, ale i v tom zázemí, jak to prožívali a co vlastně vedlo bezprostředně ke vzniku Československa a jak to vnímali zase ten vznik Československa v místech, jako byly tehdy Otrokovice a Kvítkovice, dvě malé dědiny moravské. Měl jsem možnost si to obejít a je to velice zajímavá výstava, která připomíná, co se dělo v dobách první republiky, jak se žilo a je tady spousta i dokumentačního materiálu, takže Je to prostě jakoby další střípek pro oslavy z toho výročí vzniku Československé republiky. Některé akce už proběhly, jiné zase očekáváme, ale ta hlavní proběhne na sklonku tohoto měsíce v Otrokovické besedě. Takže zveme všechny zájemce, protože to bude mít opravdu slavnostní ráz. Navíc ještě můžu říct, že budeme vysazovat dvě lípy, dva stromy, kterými uctíme tady toto z té výročí. A vím, že také některé organizace, jako třeba Základní škola Mánesova, si to oslaví také privátně a to vysazením rovněž stromu vzniku České republiky, Československé republiky. Takže je to významné výročí, užijeme si ho a zveme všechny zájemce, aby přišli za námi. Otrokovickou besedu po roce opět zaplnili kabelky, tašky i další galanterie. Konal se tam totiž vyhlášený kabelkový veletrh. A jak je již zvykem, výtěžek z akce putuje na dobročinné účely otrokovické pobočce Naděje, která tak vylepšuje prostředí svým klientům. Dneska tady máme kabelkový veletrh, pořádá ho Naděje, pobočka Otrokovice. A je to dobročinná akce, kde vlastně prodáváme kabelky, takže lidi jak si udělají radost, tak i udělají zároveň dobrou věc.
Jak dlouho sbíráte kabelky a kolik jich tady máte k prodeji? Kabelky se sbíraly zhruba přes měsíc a máme jich tu přes tisícovku. Kolik očekáváte, že vyděláte a kam ten výtěžek poputuje? Já se teda přiznám, nerada očekávám, protože by mě to mohlo zklamat, ale doufám, že bude minimálně 20 tisíc a výtěžek bude putovat na rozvoj sociálních služeb naděje v Potrokovicích. Je tady spousta kabelek, peněženek, batohů, je tady i obal na raketu a jsou to různé druhy, barevné, jak barev, tak materiál, látkové, kožené. V široké nabídce značkových i neznačkových výrobků se nakonec návštěvníci kabelkového veletrhu zorientovali na výbornou. Protože výsledná suma, kterou Naděje za prodej utržila, byla nakonec o něch vytoužených 20 tisíc korun. Od 1. září mohou žáci ze Zlína a Otrokovic využívat tzv. Junior pasy, které jim umožňují cestovat s městskou hromadnou dopravou po celý rok pouze za částku 330 korun v celé síti. Jaký je o novinku zájem a jestli školáci využívají, jsme se zeptali přímo na vedení dopravního podniku. Já jsem rád, že město Otrokovice přistoupilo k zavedení systému smluvní úhrady části junior pasů pro děti školou povinných, protože jsme v podstatě podchytili větší část studentů základních škol, kteří se rozhodli jezdit s našima vozama a umožnili jsme jim napříč sociálníma vrstvama využívat městskou hromadnou dopravu a již od mladého věku je připravovat k tomu, že jezdit městskou hromadnou dopravou je zcela normální. Jaký je zájem o junior pasy? Zájem o junior pasy u všech našich smluvních partnerů nás mile překvapil, protože všichni, kteří měli o to zájem, využili tuto možnost, čím se nám zvýšil počet žáků základních škol využívajících našich služeb tak, aby pokryl maximální množství žáků. Téměř 2 miliony korun vynaloží Otrokovická radnice na opravu dětského hřiště za společenským domem. Současný stav je totiž nevyhovující. Nová podoba hřiště bude naopak modernější a bezpečnější. Rekonstrukce je plánována ještě do konce letošního roku. Já bych chtěl na úvod říct, že na území Otrokovic je evidována zhruba stovka dětských hřišť, větších či menších, což v porovnání k velikosti našeho města je určitě velkorysé množství. My se snažíme neustále monitorovat stav těchto hřišť, to samozřejmě musíme, ale i ve vazbě na postupný vývoj věkového složení těch obyvatel, kteří bydlí blízkosti těchto hřišť a tak dále. Takže poslední akcí letošního roku je rekonstrukce hřiště v parku za hotelem Společenský dům. Toto hřiště nepochybně je v centru městské části, je cílem výletů či vycházek mnoha obyvatel. Takže tomu je podřízena tato rekonstrukce. Bude to hřiště pro děti zhruba od 2 do 12 let. Samozřejmě, že také doprovodné věci, lavičky pro rodiče, odpadkové koše, stojany na kola a tak dále. Budou tam moderní dopadové plochy, důraz na bezpečnost, nové herní prvky, dosavadní, některé zůstanou zachované. Mělo by to být hotovo do poloviny prosince, nasmlouváno to je do 15. prosince. Celý rozpočet na akci je zhruba 1,8 milionu korun. To byla poslední zpráva tohoto zpravodajství. Děkuji za pozornost a těším se zase na viděnou příště.